Na tenhle ten večer, kam se sjelo asi 600 různých prostě velkých lidí, jednak tam byli představitelé Tata, což je velká automobilka indická, byli tam i jako šéf Facebooku indického a tak dál. A oni se musí rozhodnout, komu dají peníze. A teď samozřejmě se tam jako přetahujou ty nadace o to, kdo si je zaslouží víc. Hluchota je nebezpečná v jedné věci, a to je, že není vidět. Když vidíte slepýho člověka, tak poznáte podle hole nebo podle té dezorientace, že mu něco je. Ale když vidíte člověka, který je hluchý, tak to nad ním nevidíte a většinou si o něm myslíte, že je prostě hloupej, protože vám nereaguje, nedokáže být tak rychlej. O to víc je potřeba těmhletím dětem pomoct, protože když se narodí do tohoto těžkého světa, kde mají konkurenci jednoho tisíce milionů dalších lidí, tak ten život pro ně není vůbec jednoduchý. When I was asked by Pink Crocodile to come over to teach deaf children dance, I didn't believe it is possible. Some of them will be on the stage for the first time and it will be a first live experience to perform in front of such a big crowd like you are. Please support them. Please don't stay silent because they can hear you. Indie vám dá úplně novou perspektivu. Na ulicích je prostě desetinásobek aut. Ty ulice jsou desetinásobně horší. Lidi mají mnohem míň věcí a jsou mnohem šťastnější z maličkostí. Myslím si, že tohle je obrovský rozdíl v perspektivě, protože když si vzpomenu na to, co nás tady dokáže vyvíc z míry, na co se dokážeme stěžovat, tak to je vlastně tak abstraktní, že když tu samou věc přenesete do Indie, tak o ní vlastně nemá vůbec smysl ani mluvit. Jo, a abychom nezapomněli. Tak naše kolaborace s Pink Crocodile byla úspěšná. Dokázali jsme vybrat peníze na 400 nových implantátů, díky kterým bude 400 malých dětí znovu slyšet. Wow, jestli se furt ještě díváš, tak to znamená, že jsi skouknul celou epizodu. Good job. A jestli je tohle to tvoje první, tak nezapomeň skouknout full season zde. Tamhle v rohu je Ypsilonko, na to když najedeš, tak se ti objeví subscribe button, na ten klikni, aby ti neutek ani jeden díl. A jestli tam není, tak se svipnul poznámky a potom musíš sem a přebarvit tenhle ten odebírající button z červený na shadow. Nezapomeň, že jsme taky na Instagramu a Facebooku. A teď by měl přijít vtip.